Tak takhle vypadá nelimitovaná verze aktuálního moderního provedení Baku 110 Hunter. Sport, ono tam má ještě přídavek sport. Nevím, jestli to sport patří k tomu Hunter, anebo je to Hunter a sport. A ten sportovní lov mně nepřipadá zrovna fér, no, dejme tomu. Krabička je pěkná, ta je jako u Limitek. Oni to teďka balejí moc hezky. Tady do těch ekologických útržků papíru, pytlíček, najlonovej, povídání o firmě Bak a ještě přebal přes vrch. Takže moc pěkný balení, označení potom, že je tady. Nesmí chybět americká vlaječka a tady je pro, to znamená, že to je série pro z oceli S30V. Já jsem koukal na rozměry a myslím si, že je o něco malinko větší než ta klasická verze Mosa z dřevo, pak 110, že tohle má přesně 5 palců, nebo aspoň podle popisu, kdežto Bak 110 nikdy 5 palců neměl, on má 4,82, pokud si pamatuju z hlavy. Třeba se pletu, ale já myslím, že to takhle bylo. Že jsem se tenkrát divil, že to není přímo pětipalcový lockback. Ono se mu vždycky pětipalcový lock, klasický pětipalcový nebo tradiční pětipalcový lockback se mu říkalo, ale on do těch 5 palců mu maličko chybělo, což samozřejmě nikomu nevadilo. Hliníkový bolstry, plátěná mikarta zřejmě zelená, ono to je ošidný u té mikarty. Zase ty masivní baculatý količky, tady upozorňuji, já jsem nedávno upozorňoval u jiného modelu, že je potřeba to dotáhnout aspoň do pravýho úhle, aby se vám ta čepel nevrátila, protože když si tam potom hnedka už, jo, teď bych to takhle pootevřel, strčil si tam prsty, jakože si ho líp chytnu a klidně by se mě mohla takhle vrátit ta čepel a cvaknout mě polštářky, což extrémně bolí. A je to nepříjemný, protože pak s těma rukama 14 dní nic neuděláte. Takže ideálně dotáhnout potom až do toho otevřeného stavu. Nějaký švihání tady asi nehrozí, protože ten lockback je dost tvrdý, i potom pro to zavírání korektní, což je dobře. Je umístěný na konci rukojeti, to je ta nejlepší varianta, největší páka. Má sílu, která udrží tu čepel i při těch náročných loveckých úkolech. Je tady takový krátký klips, ten mě celkem nevadí, dokonce bych řekl, že pokud nějaký, tak jenom takhle malej. Na kraj kapsy, anebo žádnej a pouzdro. Použít třeba pouzdro od starého Baka, to kožený, tam by se vejít měl. Čepel, jak jsem říkal, z S30V. Ta ocel, já už jsem to tady několikrát říkal, že ta ocel je vrcholem průměrnosti. Já vám to přečtu, protože to bude nejlepší, přímo tady z popisu. Ocel S30V nabízí špičkovou kombinaci zachování hran, tažnosti, tvrdosti, houževnatosti, odolnosti proti opotřebení a odolnosti proti korozi. Pro optimální výkon vytvrzuje Bak na standardní Rockwell 59 až 61. Takže ona nikdy nevynikala v žádný konkrétní jedné vlastnosti. Ona vyniká tím vynikajícím průměrem všech těch vlastností, které o to celé očekáváme. Tudíž v celku je skoro nepřekonatelná. Je překonatelná. Překonala i ocel S35VN, N390, CPN20CV a tak dále, ale na to, jak je ta ocel stará, tak pořád drží a Bak si ji pořád cení. Nebo oni ten přeskot ze 420HC asi nemohl být tak prudký. Když teďka už jsem tady prezentoval i nůž z S35VN a dokonce u něj byla i ta ocel CPM20CV, což byla asi jiná verze limitky. Takže na limitky už mají i současnou produkci oceli. Kdo má rád klasiku, tak tohle je perfektní společník